Obora soutok se rozprostírá jižně od měst Břeclav a Lanžhot. Jedná se o největší oboru v České republice s rozlohou více než 4200 hektarů. Obora soutok představuje komplex lužních lesů, které jsou protkány vodními kanály, slepými rameny a tůněmi. Domov zde nachází spousta vzácných živočichů, jakým je například čáp černý, tesařík obrovský nebo bobr. Pokud zvednete hlavu, můžete spatřit datla, straka pouda, káně lesní, čápa černého nebo orla. Nechybí zde také bohaté zastoupení flóry, včetně dřevokazných hub, kterým se mimořádně daří na trouknivějících kmenech. Lužní lesy jsou zde doplněny solitérně rostoucími stromy. Chová se zde především jelen lesní, daněk evropský a prase divoké. V období jelení říje, která probíhá zpravidla od poloviny září do prvního týdne v říjnu, se oborou nese troubení jelenů. Cílem jelení říje je rozmnožování. Daňci se v období říje, která následuje po jelení říji, zvukově projevují rocháním. Samci si při vytváření harému nejdříve porovnávají velikost pároží. Pokud jsou velikostně podobné, tak mezi nimi nezřídka dochází k nelítostným soubojům. Od roku 2004 hodně trofejí dosáhlo hodnoty zlaté medaile. V tomto období se provádí regulovaný odlov, který zajišťují profesionální pracovníci obory. Lovečtí hosté mají k dispozici chatu a hájenku Dubravku.